Soustředění jako součást tréninkového programu je takovým, řekl bych, nějakým vyvrcholením toho, kdy se setkáváme nejen v rámci tělocvičny, ale v přírodě. A já ho vnímám zejména tak, aby jsme se tady zblížili, stmelili, abychom pracovali na kolektivu a samozřejmě, abychom vylepšili techniku a fyzickou kondici. 10. soustředění HPZ karate prochází jako všechno v životě vývojem. A stejně tak jako trenéři i děti se neustále vzděláváme, na to HPZ karate dbá velmi pečlivě, aby i jeho trenéři se učili neustále novým věcem a zdokonalovali svoji techniku, tu následně předávali dál. Snad není příliš pyšné, že řeknu, že tady máme i 2 mistryně republiky, z toho i reprezentantku České republiky a myslím si, že tady máme velmi co nabídnout a co předávat. Slaví 10 let. On se ho založí, protože ten klub se otevřel v roce 2015. A máme rok 2025. Jediný, kdo tady je od začátku, je Tereza. Ale on lady jsou tady další, kteří přišli rok, 2 potom, to je Ondra Tucka. No, Fona, no. No. Takže to jsou lidi, kteří jako ten oddíl provázeli prakticky celou tou dobou. Já vás tímto zvu na takovou malou oslavičku v podobě. Pro mě znamená soustředění, že bude další tábor a hlavně zábava, hodně tur, prostě procházení přes les a takový, ale vím, že vždycky budu mít zábavu a vzpomínku. Nejraději mám bojovku, protože na bojovce někdy to je strašidelný, někdy to není strašidelný, ale prostě se mi líbí, jak vždycky v noci jdeme v lese. Já chci vždycky vědět, jak vypadá noc v lese. Soustředění pro mě znamená hodně super zážitků, hodně nových poznatků o všech možných věcech, nejen karate, ale třeba o Japonsku, o spoustě věcí. A soustředění mám nejradši zážitky třeba z bojovky, tady z hlídání vlajky, co jsem měl tenhle rok, takový vtipný, který si pak můžeme zasmát. A nebo třeba jako odpočinek prostě s kamarády, hra bank a něco takového. A nejmíráč mám asi tréninky, to jsou prostě náročný. Ne, že by mě nebavily, ale je to prostě vyčerpávající a pak jsem z toho unavený. Já bych asi napravila to, že bych dělala víc tréninku. Letos jsme cvičili uncu, to je nejsložitější kata, nebo prostě nejvíc hodnocená na závodech. A ty tréninky mě taky baví, ale taky víc i třeba fyzického tréninku, jako nevím, třeba nějaký běhy nebo klidně kliky a takovéhle věci, protože to má být i fyzický. Nejraději mám asi bojovku, diskotéku a nějaký soutěže, třeba když jsme se fackovali tortilou. A nejméně ráda asi ranní rozcvičky, protože po ránu, nevím, chci ještě spinkat, no. First things first, I'ma say all the words inside my head.
CEO, the master of my CEO. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Je to divný pocit. HPZ karate už jsem 5. rokem a přineslo mi to tady dobrý kamarády, prostě líbí se mi tu a pomohlo mi to i s fyzičkou a za sebevědomím, že se mi tady líbí. Členství v HPZ karate mi přineslo hodně kamarádů, nových lidí, poznal jsem hodně nových lidí, i když někteří třeba odešli, ale tak se s nimi bavím doteď. A hlavně ty kamarády a zkušenosti taky od trenérů. Příští soustředění by mělo být víc strašidelné a víc tajemné. No tak já bych teda přidala samozřejmě víc těch tréninků a možná taky dřív tu snídani, no. Jinak asi většina je dobrá, takhle se mi to líbí. Moc nevím, jako co bych chtěl měnit, přijde mi to docela ideální, že bych to nezvládl dělat líp. Příští soustředění si myslím, že by mělo být stejné, ale za mě bych dala později rozcvičky. Chtěl bych, aby příští soustředění bylo podobné jako to. Nemůžu říct, že bych se o dětech něco naučil, nebo že bych byl dokonale vzdělán. Děti vás vyučují, nebo mě aspoň vyučují neustále. To, co ale děti rozhodně učí a co by měl každý trenér dobře a pečlivě vnímat, je jejich čistota a jejich odhodlání.